Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem z studia Beta Svobodného rádia je vojenský analytik a ostrý komentátor pan Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer. Dobrý večer všem. Tak posledně jsme se bavili o nepolitických tématech, o armádě. Dneska bychom se mohli... Armáda vám není dost politická. No tak politická je, to samozřejmě, ale já myslím komentování současného dění. Blíží se evropské volby a v podstatě se vyprovokovala hysterie. Co říkáte na to, že kandiduje 39 stran do Evropského parlamentu? No to je normální, přece je třeba udělat dostatečný šum, aby se vytvořil správný základ pro zmatení a otrávení voličů. No a nakonec to dopadne jako na Slovensku, kde byli 3 nevolitelní kandidáti. No většina Slováků k volbám nešla a slovenská, řekněme, divize pražské havlérky šla jako semknutý šik předlistopadovej v 99%. No a tím pádem, že oni šli a ti ostatní nešli, no tak vyhráli. No. Co dodat? Tak když už jsme se zmínili Slovenska, my jsme ještě nebo komentovali, co říkáte na výsledky voleb právě na Slovensku, kromě toho, že byla velmi nízká volební účast. Ale to byl taky asi úmysl a záměr. Nemyslím. Tak jak jsem říkal, já jsem mluvil ze Slováky, no, tak jako oni říkali, že vlastně nikdo z těch kandidátů nebyl dobrý. No. Harabin údajně poškodil slovenský právní systém, tak mi to bylo řečeno, takže na něj jsou naštvaní kvůli tomu. Kotleba přeci jenom tím, že popírá i řekněme protifašistický odboj a ohání se slovenským štátem, tak nebo Slovenskou republikou, když to řeknu správně, no tak to je přeci jenom pro haldu lidí extremista. A ta figurka, co jakoby soutěžila s Čaputovou, no tak to byla předem připravená komedie, no tak tam byli 4 kandidáti a o Čaputové se nemusíme bavit, že no tak jako tam nikdo nestál za nic, Slováci byli znechuceni, nešli k volbám, no a k volbám šla slovenská pražská havlérka, no, neboli euromarxisti. Ano, je to tak. Co říkáte tomu? Já jsem čekal, abych se vám přiznal. Máte naprostou pravdu, já mám jako mezi posluchači hodně slovenských příznivců a posluchačů a psali mi právě o té volbě, že tam nebyl žádný dobrý kandidát. A přesně... A to je ten úmysl. A to je ten úmysl. Navíc do druhého kola se dostali oba dva Serešovi lidi. Paní Čaputovou tak. Udělali, tu předtím nikdo neznal, dostávala už 3 roky dopředu nějaké peníze, aby se zviditelňovala. No a pan Ševčovič... si nakoupila make-up. Asi. Prej, když otočí hlavou rychle, tak jí hrozí, že jí opadne omítka. No a pan Ševčovič, to byl eurokomisař Eurohujer, takže já jsem komentoval po prvním kole, že vyhrál Sereš na Slovensku. Myslíte si to taky? No samozřejmě, já jsem říkal přesně tak. Jako nemám, co bych dodal, prostě na Slovensku volby špatně. Špatně, ano. Teďka... Co mi říkáte tomu, a teď se dostáváme i k tomu, co se jako chystá na nás, že Slováci už jsem četl, že uvažují o přijetí až 150 tisíc migrantů v průběhu nějakých let, v průběhu nějaké doby. No tak Slováci asi ne, abych řekl, že právě ta slovenská divize pražské havlérky, buďme ano, přesný, ano, Slováci aby jsme neurazili Slováky, to bych opravdu nerad. Ne, já taky ne, samozřejmě ten establishment. Ale vrátíme se k tomu, já jsem čekal, že před prvním kolem, když byly známí ty výsledky, preference, takže pan Marián Kotleba, aby netříštil hlasy, takže se vzdá kandidatury a že řekne svým voličům volte pana Harabína, protože ať je pan Harabín jaký chce, tak přece jenom to byl člověk, který byl proti migraci. A ono se to nestalo. Chápete to? Já to nechápu. No, to je právě ono, že pan Kotleba holt má
svoje nedostatky za prvé, co si budeme namlouvat, on v podstatě se vyjadřuje nenávistně i proti Čechům, což se mi zdá od něj velmi hloupé, protože kdyby nebylo českých vojáků v roce 1918-19, tak by dneska pan Kotleba asi mluvil maďarsky nebo ukrajinsky a kdyby si vyskakoval tak, jak si vyskakuje, tak už by byl dávno v tjůrmě. To je první věc. Druhá věc, co se toho týče, no tak jako údajně teda pan Kotleba si brousí zuby právě na blížící se evropské volby, takže v klidu pustil Čaputovou, která stejně vlastně má minimální výkonné pravomoci a těší se, že nahrabe hlasy v evropských volbách. No uvidíme, jestli se mu to podaří. Uvidíme, jestli se mu to podaří. Na druhou stranu, i když má ten prezident stejně jako u nás omezené pravomoce, tak přece jenom se obávám, a to je moje další otázka na vás, že paní Čaputová hodí vidle do V4, že tam je zvolena díky Serešovi hlavně proto, aby rozbila tu V4, protože ta leze šíleným způsobem na nervy Evropské komisi a panu Junckerovi. No tak zaprvé Juncker končí, takže ten už akorát se může modlit, aby do smrti nebyl zatčen, zavřen. A protože za to, co napáchal, si nic jiného nezaslouží, to je první věc. Druhá věc, když se na to podíváme zblízka, Čaputová moc znamenat nebude tak či onak. Jo? To je politická nula, to vědí všichni, to je služka. Ale proti Polákům Čaputová nezmůže vůbec nic a Poláci si budou dělat to, co sami budou chtít, Maďaři taky. No a u nás, no tady by možná mohla trošku uspět, ale moc nevěřím. Kromě toho bych ještě dodal, že vzhledem k jako ne zcela ideálním historicky podloženým vztahům mezi Slovenskem a Maďarskem, tam prostě má Čaputová smůlu, že bude dělat problémy, to je jisté. Já bych se vrátil ale k té zajímavosti, jak jste zmínil těch 150 tisíc migrantů. Mm-hmm. Ono jde o to, jakých migrantů. To se totiž neuvádí. To se neuvádí, přesně tak. My tady máme... A teď vám povím něco, co asi 99,9% obyvatel naší země neví. Náš nejlepší premiér od roku 1990, jak tvrdí ho zarytí voliči, kteří se neunavují přemýšlením... Ježišmarja, který to je? Slíbil... Cože? Ježišmarja, který to je? No, který asi, že? To je ten chudý vlastenecký miliardář. Ano. No, takže ten slíbil naší přítelkyni Merklové, že převezme v dohledné době 200 tisíc Ukrajinců z Ukrajiny. Mm-hmm. Ano, to je možné, protože to se taky málo ví. My totiž tady v České republice těch migrantů máme už skoro 500 000. Ale nejsou to jenom migranti z Afriky a z Arábie, ale jsou to právě migranti přinejmenším z Ukrajiny a těch tady je nejvíc. Potom tady máme velké procento migrantů z Vietnamu a vůbec z asijských zemí. Tak myslíte si, že mluvil o Ukrajině, aby sem nešli ti tak nadřazovaní černoši Afričané, jak tomu říkali, jak tomu se ještě dostaneme? No takhle, ono patrně v Evropské unii došlo, že ten odpor proti té, řekněme, afroislámské invazi je tak prudký tady v té V4, že by rozbili Evropskou unii. No tak to nahradí tím, že budou zachraňovat rozkradenou Ukrajinu, tím, že budou ve velkém přijímat Ukrajince. No to o tom bychom mohli asi udělat pomalu celý pořad. Já osobně musím říct, že nemám nic proti Ukrajincům jako lidem, nemám proti nim nic jako Evropanům, jsou to Evropani, mají křesťanské kořeny, jsou bílí, všichni chodili do školy, naprostá většina z nich sem přichází pracovat. V tom problém nevidím, ale problém vidím úplně jinde. Když se podíváme na číslo 200 tisíc, které nám teda přinese náš nejlepší premiér z roku 1990,
který ucpe lidem hubu 900 a za rok vzrostou měsíční náklady o 1500. No. Ale to je jedno, prostě oni mu věří a budou mu věřit do té doby, než někam uteče, až se mu podaří prodat Agrofert. Ale hold, jako některým lidem to otrvá, obzvláště dlouho měli bohaté rodiče, koupili jim dlouhé vedení. Zdá se, že přesně na ně cílí pan Babiš. A takže 200 tisíc lidí. Když si vzpomenu, jak jsem v roce 2016 se účastnil voleb v Plzni, nemoudře, pak zvolili Vydrýska. Bylo by zajímavé, kdyby nám Plzeňáci prozradili, kteří ho zvolili, co Vydrýsek pro ně za to více než 2 roky udělal v tom Senátu, kromě toho, že se koukal na Radyni a možná hlasoval proti vlastní zemi. Ale ta Plzeň má něco přes 160 tisíc obyvatel. Takže když tomu přihodíme ještě Rokycany, ještě pár vesnic nebo městeček, tak je to sbírou těch 200 tisíc. Hmm. Ano. Tak teď si představte 200 tisíc lidí, to znamená Plzeň, Rokycany a něco navrch. Musíte ubytovat. To je první věc. Ty lidé budou spotřebovat energie, vodu, naše sociální služby a tak dále. Říkám, já proti ním nic nemám, ale zvládneme to. Je to vůbec možné a má to smysl. Kromě toho to bude další tlak na snižování mest, hlavně teda v dělnických a řekněme těch základních profesích. Ano. To není legrace. Ten tlak vznikne tu přesně to tež, co vzniklo v 80. letech v Británii. Naprosto nedostupné levné bydlení, protože už dneska ty hromady paneláků, které se staví a jsou neobsazené, to jsou spekulativní byty na našem území, které jsou stavěny právě na ubytování těchto příchozích cizinců. A pro naše lidi už dneska je normální bydlení nedostupné. Ano, máme jedno z nejdražších bydlení. Co proti tomu udělal náš nejlepší premiér od roku 1990? Co udělal proto, aby naši mladí lidé mohli bydlet, nezadlužovali se na celý život, takže už nezvládnou ani finančně to, že by měli děti? Co proti tomu udělal? Nic. Nic. Naopak nám sem chce natáhnout 200 tisíc cizinců, to nemluvím tedy samozřejmě o těch afroislámských migrantech, které sem pašují neziskovky a zařizují jim tady doklady, aby tady mohli být. A pro všechny tyto lidi v době, kdy nám dochází elektřina, proto se začíná rvát její cena za každou cenu nahoru, protože zase na tom stát vydělá na daní, kdy nám dochází voda, ano. Už se mluví o tom, že bude pomalu na příděl, tak my sem přitáhneme lidi, že by jich bylo za Plzeň, Rokycany a plus nějaké vesnice. No. Kdyby jsme trošku přidali, tak by to bylo za chvíli i Brno. A tady je ještě druhá otázka, pane Kollere. Vy jste to už zmínil. Snižování úrovně mest u těch dělnických profesí, ale hlavně bude se tady zvyšovat nezaměstnanost, protože ti pracovníci která budou... bude placena z našich daní. Daní, ano, protože ti Ukrajinci budou zaměstnáváni u těch firem většinou jako agenturní pracovníci a ty firmy tak, za takže ně... to budou novodobí otroci, řekněme si ano, to na rovinu. Ano, ale za ně ty firmy neplatí sociální a zdravotní, to platí ty agentury. Ano, ty platíme my. A ty platíme my. Takže protože ta agentura v nejhorším případě zkrachuje a je to vyřízený a my tady máme ty lidi. Ano. Už dneska si vemte, jaký jsou problémy v Mladý Boleslavi i jinde vlastně s agenturními dělníky, protože to jsou novodobí otroci, ti žijou téměř na úrovni dobytka. A další věc je, že ti Ukrajinci budou posílat část svých mest na Ukrajinu, to znamená další odchod peněz z naší republiky. Ano. Ano, já jsem se... Ale my za ně budeme platit sociální zabezpečení, nebo teda oni si ho budou platit, ale pozor, nám vznikne povinnost platit jim také podíl na důchodech. To znamená další odvod peněz do zahraničí. A, a nebo i když zůstanou, ale prostě tady pro nás vzniká obrovská zátěž, na kterou náš stát nemá. A jak to, že na to náš nejlepší premiér od roku 1990 nemyslí? No asi proto, že když mu navrhla paní ministrině Maláčová, že by se mohli zdanit banky víc, tak jako to udělali v Maďarsku, tak pan nejlepší premiér od, já bych řekl, od počátku světa, tak ten prohlásil, že by to
Ještě bych doplnil, že to nezištný vlastenec. Ano, nezištný vlastenec, ano. Tak, že by to stejně zaplatili klienti. Ale na druhou stranu podívejme se na západní Evropu, kde nikde žádná banka nemá tak vysoké poplatky, jako mají všechny banky tady u nás. A je to ošetřené. No, protože jsou to zahraniční banky, které živí vlastně svoje matky v cizině. Ano. To je další. Ale tam mají zákony. Tady máme snad jedinou banku českou, a to je FIO banka. Já nevím, jestli jsou ještě nějaké další. Jo, ještě ale dvě menší jsou. Já jsem to nedávno tady měl soupis takový. Mohl bych to tady najít. Takže ale z těch větších je to, myslím, jedině FIO banka. Jedině FIO banka, ano. Jedině FIO banka. Ale další věc, která tady s tím je spojená. My tady máme v zdravotnickém zákonu, že naši lékaři jsou povinni při záchraně života poskytnout pomoc i lidem neplatícím u nás zdravotní pojištění. Takže ale záchrana života je hodně úzký pojem. Já vím, ale vemte si jenom, že se tady stal případ, že tady Ukrajinka, která tady pracovala jako agenturní pracovnice, se na protest proti svému příteli chtěla upálit, zapálila se na benzínce a oni ji z toho teda dostali, ale stálo to 1 000 000 korun denně a ona nebyla pojištěná u nás a ukrajinská pojišťovna to zamítla zaplatit. Takže kdo to platil? A kde je problém? Na co máme našeho skvělého ministra zahraničí? Proč nesjedná s Ukrajinou smlouvu na téma takovýchto případů, na téma vracení a tak dále? Ano. Tím by měl začít. Na co máme našeho úžasného soudruha Petříčka? Hlavního poskoka našeho nejlepšího premiéra od roku 1990. No, máme ho tady hlavně především proto, aby tady už vyjednával zase potají, že by tady mohla vzniknout podobná základna, jako si tam nechali udělat Poláci a už s tím mají ohromné problémy. Co říkáte tomu, že tam americká armáda na tu základnu bez povolení polských úřadů vykácela 100 hektarů lesa? No jo, ale vtip je v tom, že i v Americe jsou proti té základně námitky. To je ten slavný Fort Trump. Já jsem se koukal do amerického tisku. A oni tam ani v Americe na to nejsou tak úplně jednotní. Jo. Takže ono s tím Fort Trumpem je to takové zajímavé a otázka, kdo si co dělá, ale já bych se vrátil k té politice ještě na chvilku. Naše nejlepší vláda, vedená nejlepším premiérem od roku 1990, totiž spáchala další podraz na vlastních občanech, o kterém se patrně také moc neví. Protože implementovala jeden z nesmyslů a lumpáren Evropské unie, a díky tomu u nás mohou volit migranti. Ano, pokud mají přechodný pobyt v České republice, ale mohou zatím volit jenom do komunálních a krajských voleb. Do parlamentu zatím ještě ne. I to stačí. Samozřejmě, ale pane Kollere, takhle to přece začínalo v Anglii a podívejte se. Ano, mají tam v 8 městech muslimské premiéry. Přesně tak. A v několika desítkách vesnic to ovládají muslimové a ty lidi se stěhují pryč. My to tady máme v Modlanech. Pan předseda senátu Kubera, který tam dlouho primátoroval, tak tomu dal zelenou. Nezištný Kubera. Ano, nezištný Vlastenec. Kubera. Přesně tak. A tam už mi napsala jedna naše posluchačka, že se tam dostali do rozepře s těmi muslimy a že jim řekli, že jakmile tam budou mít postaveny ty baráky a někdo z těch místních domorodců tam přijde, takže se od tam tu živej nedostane. A policie nic. Tak policie je samozřejmě nic, když se musíte podívat, kdo je ministrem vnitra, ne? No ano. Náš slavný šéf ČSSD, kteří přece vždycky prosazovali integraci. Já jsem teďko četl úžasnou knihu, která se jmenuje Nebe na zemi a je to o úspěších sociální demokracie za posledních 150 let a můžu vám říct, že je to teda úžasné počtení. No, jo. Jeden lepší případ než druhý. Fakt dobrý. A to vám potom chutnala večeře? Já moc nevečeřím, že jsem něco přibral, tak musím zase schazovat. Jo, ale jako můžu vám říct, že to je úžasný, jako na téma sociální demokracie i úspěchy bychom mohli udělat celý pořad a stálo by to za to, jako
pravdu, teda to vám povím. Protože když počínaje tím, že bylo zjištěno, že Marx nenapsal ani Kapitál. Jo. A kdo ho napsal, pro boha? První díl napsal Marx, druhý, třetí a čtvrtý napsali Bernstein a Engels. No tak to je pro mě novinka. Já jsem myslel, že Kapitál napsal Marx, je tam pod tím podepsaný. Jo, podepsané je, ale napsal jenom první díl. No vidíte, to druhý, jsem... třetí a čtvrtý díl dali dohromady Bernstein a Engels, částečně podle údajně nesrozumitelných marxových poznámek na kouscích papíru. Jo, a většinu článků, které napsal Marx, psal za něj rovněž Engels, dokonce i ty, za které povíře. Vidíte, to jsou zajímavé věci a to se dočet v té knížce, jo? Jo, ta knížka je úžasná, je to moc pěkné, člověk se tam opravdu dozví zajímavé věci od prvopočátku. Jako, řekl bych, že mnozí reprezentanti by se skvěle uchytili dnes opět v Evropské unii. Že typickým projevem socialismu je především rozbujelý byrokratický aparát povalečů, kterým otravuje druhým život. No a když se na to podíváte, tak naše politické strany v parlamentu, tak těch opravdu není moc, které by nebyly euromarxistické. Jestli bude čas, tak se vrátím k tomu svému výrazu euromarxismus, abych to vysvětlil po přestávce. Ale vysvětlete to hned. Ne, ono je to trošku složitější. Aha. Já si to budu muset prostě zrekapitulovat, že jsem s tím nepočítal, a teď mě to napadlo. Jo? Dobře. Ale jako prostě existuje marxismus, neomarxismus a to, co já teda definuji jako euromarxismus, za což je mi nadáváno. Jo? Ale typickým příkladem euromarxistů jsou třeba Piráti, což je docela obyčejný podvod. Řekl bych, že to je parta, která dokázala, řekněme, být úspěšnějšími podvodníky než náš nejlepší premiér od roku 1990. To je pravda, podívejte se na to, co dělá ten nový primátor Prahy Atomový Hřib, který chce v podstatě zdanit lidem byty, které jsou prázdné. Oni ho třeba šetří ten byt pro děti, až dospějí, a oni jim to chtějí přes elektroměry zdanit ještě víc než normálně. Ale nepřipadá vám to, pane Kole, 50. leta? Já jsem to zažil. No tak samozřejmě, no vy jste to zažil. Můj strejda si postavil barák, a protože mu umřela matka následně a měl tam nadměrečné metry, tak mu tam nastěhovali nějakou babu. Ano. Takže já to znám přímo z rodiny. Taky, já taky. Ano. Není co dodat. No takhle, já bych řekl, kdyby zdanili spekulativní byty pro migranty, tak by mě to nevadilo. A pro cizince, protože jako díky tomu také jsou byty drahé a naši lidé se k ním nedostávají, ale pokud jako někomu chtějí zdanit byt jen tak pro ní za nic, tak je to samozřejmě klasický socialismus. No. Komunismus nikdy nebyl, takže můžeme mluvit klidně o socialismu. Počínaje lidmi typu Owena, že to je taky zajímavé počtení, ten vyrobil několik socialistických osad, všechny zkrachovaly. A rozjelo se tam hlavně kradení, jak jsem se dozvěděl, a samozřejmě byrokracie a donášení. No ale to nebylo jenom v socialistických vesnicích, to ta zlodějina. Já jsem četl takovou zajímavou zase knížku, kde bych přišel s troškou domnýma, o kibucích v Izraeli. A tam, a o těch se tam píše taky. Tam je to právě ta zlodějina a to kradení, tam je na běžném pořádku. Oni to teda tvrdě trestají. Já teda tuhle informaci nemám, teda aspoň v tom původním jaksi období kibuců, kdy fungovali jako kibuci socialistické, tak se tam nekradlo, ale ono se ta idea se dost rozsypala. Dneska jsou to už kibuci většinou jenom papírově. No. To je zase problém, tam došlo k obrovské změně. Je to takzvaná třetí generace. Třetí generace bývá problém, protože se výrazně liší teda od zakladatelů. To nakonec vidíme u těch migrantů islámských v Německu, že jo, první generace tam přišla za prací, třetí generace jsou fanatičtí muslimové. Ano, ano. To tež vidíme ve Francii. Akorát tohle euromarxistům v jejich ideologii nějak nefunguje, tak o tom mlčí, protože když jako už to nejde ulhat, tak o tom mlčí. Když jste vzpomenul Francii, pane Kolere, já jsem se dneska díval na ten požár chrámu Matky Boží, tedy Notre Dame. A já jsem nestačil zírat, já jsem tam viděl letecké záběry
a četl jsem si o tom nějaké ty informace, které byly převzaty z francouzského tisku. Ono prý začalo hořet tam, jak bylo to lešení, co to opravovali, ale za malou chvilinku ten Notre Dame hořel po celém obvodu, celý. Neviděl jste to taky? Nezdá se vám to podivný, že to takhle rychle chytlo celý? No, podivný, ta střecha je samozřejmě za ty stovky let vysušená a bude tam prach a tak dále, to si nedělejme iluze, že to může hořet rychle. Já mám kamaráda, tomu bouchnul počítač a v 5 minutách mu hořel celý byt, jo, což bych já sám nečekal, jo. Ale to byste možná, kdybyste měl možnost zehnat hasiče do diskuze, tak by to bylo zajímavé a možná, že byste se mnozí divili, co dokáže oheň. Ale takhle samozřejmě, že to mohlo být i založeno, protože ve Francii, jak známo, nepořádek a na to lešení určitě mohl vylézt každej. No právě. Za druhý se to může hodit na žluté vesty, že? Na ty se háže všechno, včetně ten útok na vítězný oblouk, který zprostředkovali nějací najatí lumpové typu naší teroristické skupiny Antifa. A policajti na to koukali a nezasahovali a kamery to točily a pak se mluvilo o tom, jak ty hnusné žluté vesty ničí slavný památník. Jo, takže vemte si naše Národní divadlo, že jo, tam taky hořelo, no, udělali to údajně klempíři, no ale jako kdy a kdo tam zrovna byl a kdo to založil, se vlastně nezjistilo nikdy. Nezjistilo já. Že Národní divadlo bylo trnem v oku jaksi německé menšině v Praze, to je všeobecně známo. To je všeobecně známo a taky byla stejná situace, konec konců to popisoval Jan Neruda, jako u toho požáru Notre Dame, já jsem viděl snímky, fotky, jak u toho jásali Arabové a úplně skákali a měli z toho hroznou radost, že hoří v podstatě křesťanský symbol Francie. A jistě, no, když si vzpomeneme na, tu, na ten slavný Silvestr znásilňovací v Německu, že... No. No tak ono se taky nepíše o tom, že jste tam pokoušeli v tom Kolíně zapálit muslimové katedrálu, že na ní stříleli všemožné rakety a podobně v té době. Hmm. Ono se toho vůbec nepíše. Ale co se týče těch, já jsem tam byl, my jsme tam se ženou byli, je to nádherná stavba, je to nádherný chrám, já mám rád architekturu. Já chodím do kostela se dívat, do takových slavných kostelů kvůli architektuře, ne kvůli tomu, že bych se tam modlil. Ale byla to nádherná stavba. Představte si, že by tam zrovna sloužil pši Halík. No, to by bylo. To by byl asi státní smutek. Možná, že by vás si prokádroval jako před listopadovém období. Ano. Co, další věc, která by mě tak zajímala, vrátíme se k těm eurovolbám. Pane Kollere, co říkáte na to, že se do eurovoleb přihlásila i paní Klára Samková, která kdysi podporovala jedinou vlasteneckou stranu a teď na ní kydá hnůj a špínu. Já to nechápu. V roce 2016 osobně podporovala, a máme to v archivu, ten pořad z té senátní kampaně Jiřího Kobzy, je to tam, tak podporovala SPD a teď říká, že Tomio Okamura jenom kšeftuje s vlastenectvím. Helejte, to já se k tomu nedokážu vyjádřit. Já jsem se s panem Okamuru, abych s ním mluvil, nesetkal nikdy. My jsme se potkali dvakrát a řekli jsme si dobrý den. A s paní Samkovou jsem se potkal na nějaké konferenci, kde jsme si řekli dobrý den. Jo. Takže musím říct, že já nemám kontakt, nevím. To je první věc a proč tedy se vlastně nevznese dotaz na paní Samkovou, proč se takto vyjadřuje, já to prostě nevím. Já jsem jí volal. Já její kampaň ani nesleduju, abych pravdu řekl, já sleduju akorát kampaň, že jo, svého favorita. Já se nebudu ptát, kdo to je, já sleduju taky kampaň svého favorita. A on to asi bude ten samej. A bude, samozřejmě, že je to ten samej. Mimochodem bude tady 30. u mě v rádiu 30. dubna. Dřív neměl čas. Co říkáte, pane Kollere, na to,
že v Evropském parlamentu stávající poslanci České republiky podepisují, odhlasovávají šílenosti typu, já tomu říkám, že to je nadřazení afrických imigrantů nad evropské národy. Já jsem to četl, nečetl jsem to celý, četl jsem jenom asi 14 bodů a obcházela mě z toho hrůza, mimo jiné, že to legitimizuje a legalizuje veškeré migranty zase, jo, to nadspou do každých tý. Ale představte si, že to kromě pana poslance Pejna za Svobodné a pan Zahradil z ODS se zdržel, jeden poslanec nebyl přítomný, tak všichni ostatní poslanci. I Keller. To odhlasovali. To je pěkné od něj. Na to já se ptám vždycky, protože to je inteligentní člověk, ale já k němu mám nedůvěru, nemůžu si pomoct. On napsal potom, kvůli tomu, že se lidi tady nad tím pozastavovali, tak napsal, myslím, že do Práva, takový článek, proč ho proto hlasoval. Já jsem ho tady včera četl, ten článeček, a komentoval. A on tam v podstatě vysvětloval, že to je proti západní Evropě, tedy těm kolonialistickým státům, ale přitom úplně zapomněl, a nevěřím, že by to nevěděl. Ale on takhle zapomíná opakovaně. To není poprvé, co Keller hlasoval divně. Já říkám, já mu prostě nevěřím. Já taky ne. Na jedné straně sociální žvásty, jako místy i rozumné řeči, a na druhé straně, když dojde na lámání chleba, tak zjišťujeme, že vždycky nějak to prostě, buď mu to nevyšlo, nebo se spletl, anebo to začne něčím okecávat. Prostě řekněme si na rovinu, je to sociální demokrat. Je to inteligentní člověk, umí psát zajímavé knihy, pár jich od něj taky mám. S některými jeho názory lze rozhodně souhlasit, ale je to sociální demokrat a říkám, přečtěte si knihu Nebe na zemi, je to úžasný. Já se na paní budu muset podívat. Tak, ona není nejmladší, už asi 10 let stará, budete mít co schánět. Tak třeba mi někdo z posluchačů půjčí. No, můžete z toho dělat čtení, protože to stojí za to. Takhle, ono pokud... A nejlépe, když bude před volbama, aby lidi věděli, kdyby náhodou chtěli volit sociální demokracii. Prosím vás, řekněte mi ještě jednu věc. Co říkáte na to, jak se v současné době chová KSČM? Já jsem si myslel v době, kdy tam figuroval jako místopředseda Josef Skála, že se... Tak to byla tehdy ještě komunistická strana klasická. A to se pak dostaneme k těm marxistům, neomarxistům a euromarxistům. To je přesně ono. Ale dneska už to komunistická strana je jenom na papíře, protože soudruh Filip se stal klasickým členem pražské Havlérky a radostným euromarxistou. Sem tam to teda maskuje nějakými proruskými výkřiky, ale jinak ono už to není moc slyšet, protože jak má tu hlavu mezi Babišovými půlkama, tak to už jako se to tam dusí, no, ty výkřiky. Právě, o to se mi jedná, protože teďka to je úplně... Mimochodem, oba dva europoslanci hlasovali pro ty Afričany. Představte si, že, já nevím, jestli jste to četl, já řeknu pár příkladů. Afričani musí být přijímáni do práce, aby to nebyla diskriminace, a musí mít stejný plat jako běloruská většina. Není tam jiný... proti tomu nelze protestovat, ale musí mít taky odpovídající znalosti a kvalifikaci. A já nevím, proč by za stejnou práci neměli dostávat stejný peníze, to zase ne, ale jako říkám, musí tedy znát jazyk a musí mít patřičnou kvalifikaci. A to tam právě není. Že to je nějaká problematická práce nebo bezpečnostní, taky bezpečnostní prověrku, že jo, kterou nemůžou dostat, jestliže přišli ilegálně, což jsou skoro všichni, ale to je přesně ono. Ono se tam píše jenom to, co musí Evropani, ale není tam jeden jediný bod, co musí splňovat ti migranti afričtí. To znamená znát řeč, mít vzdělání odpovídající a tak dále. Například... No tak na druhé straně nemůžete zaměstnat pasáka kos jako chirurga, že jo? To je prostě blbost, to nejde. Nesmějí být, podle dalšího bodu, v podřadných služebnických místech. To znamená, aby byli jako sloužící. Jo?
takové ty pomocné práce. To je diskriminace. Ale není tam zase slovo o splňování... Ale Běloši v nich být můžou. Prosím? Ale Běloši v nich být můžou. No ano, Běloši můžou. Nebo když sem přijdou rodiny s těma dětma z té Afriky a ty děti půjdou do školy, tak nesmějí mít bez ohledu na znalosti řeči a vědomostí horší známky než ty ta bílá většina, protože by to byla diskriminace. To je přece blbost. No je to tam. Musíte mít špatný překlad. Bez ohledu na znalosti nemůžou mít stejné známky. Tam bylo napsáno v tom bodě, že děti afrických migrantů ve školách nesmí mít nižší známky, než je průměr ostatní bílé většiny. Průměr, tak to je dobrý, no. Takže budeme mít potom ty doktory a inženýry ze znalostí základní školy, ale jako říkám, já věřím, že si je tam v tom Bruselu a Berlíně a Paříži užijou. My tak. Tady budeme mít Ukrajince a můžeme jásat. No my tady... Jak dobře jsme dopadli, protože Ukrajinci jsou navíc nacionalisti a že by tady vítali nějaký černochy, o tom dost pochybuju. Tak jo, mezi námi řečeno, ti Ukrajinci nás budou taky stát peníze, ale nebudou... No budou, ale jako nebudou dělat takovej bordel a nejsou to idioti, když to řeknu jako úplně na rovinu od někač z Puše nebo z Pouště, který neznají jazyk. Mají vzdělání na úrovni třetí třídy základní školy, protože chodili maximálně do mešity a jsou rádi, že se umí podepsat, nebudou prolezlí tropickými nemocemi a nebudou nasáklí agresivními formami islámu. Takže já říkám, Ukrajinci nám můžou nadělat problémy ekonomického rázu, to teda zcela jistě, jo, ale na druhou stranu ve srovnání s tím, co se valí do Německa, tak se můžeme smát teda my Němcům. Italská tajná služba, nedávno jsem to četl, varovala evropské státy nebo státy Evropské unie, že může učekat letos další ohromnou vlnu migrace především z Afriky. Jedná se o asi 800 tisíc až milion lidí. Umíte si představit, že by se sem najednou do Evropy dostalo dalších milion lidí? Umím, když jich dokázalo přilézt 2 miliony a nikdo s tím nic nedělal. Já si to umím představit velmi dobře. Ale já jsem za z toho názoru, že by většina z nich měla být ubytována v Bruselu kolem Evropského parlamentu. Další by měli bydlet někde ve Vilový čtvrti, kde bydlí paní Merklová a nějaké bychom mohli přijmout i tady do Prahy, aby bydleli vedle pana Babiše. Hej. Myslím, že by jim to neškodilo a hlavně uprchlický tábor by měl být v Řeporích, že jo, kde je starostou zprosták Pavlík. No který to je taky dílo. No a co takhle, že by mohli být ubytováni na Orlíku? Tam je přece místa dost. Proč zrovna na Orlíku? No protože to patří panu Schwarzenbergovi, velkému příznivci. Migrace. No tak to samozřejmě, to ano, v tomto, z tohoto hlediska zcela určitě. Já jsem nemyslel jako pod Orlíkem, pod vodou, ale na tom zámku, takhle. Tak zámek je velký, že? Ano. Tam by se jich vyšlo hodně, nesměli by být diskriminováni majitelem. Ano. Proč ne? Ano, já bych to taky navrhoval. Pane Kolere, další taková věc, která mě zajímala. Teď z vašeho ranku. Spojené státy zvažují další sankce na Ruskou federaci kvůli kerčskému incidentu, o tom jsme se už bavili, a hlavně pan prezident Porošenko, současný, stávající ještě, skoro už bývalý, protože to vypadá na toho Zelenského, ale to bude až příští otázka, co na ně říkáte, tak on požádal o přítomnost válečného loďstva členů NATO v Černém moři a v Kerčském zálivu, aby se nemohly opakovat další incidenty s únosem jejich válečných plavidel. Tak co říkáte na tento další výmysl pana prezidenta Porošenka? Co já vím, tak americké námořnictvo už začíná mít Ukrajiny plné zuby. Jo, a americké vedení, protože to nemá smysl, to, co se tam děje, a jejich podpora Ukrajiny je značně omezená, když tak je to podpora ve vlastním zájmu. Já bych tomu doplnil další věc, která asi je málo známá,
ale na mezinárodní úrovni se projednává zcela vážně rozdělení Ukrajiny. Ano, o tom protože už... je to zkrachovalý stát, že jo, který má dneska nejhojně na tom nejhůř ekonomicky z celé Evropy, je rozkradený velké části vlastně nejúrodnějších pozemků, skoupilo Sorosovo, Monsanto a další čínští podnikatelé. Takže je tady tendence rozparcelovat Ukrajinu mezi Polsko, Maďarsko, Rumunsko, jestli dostane něco Slovensko, uvidíme. A vytvořit takový kordon sanitér proti Rusku. Takže Ukrajincům se po Majdanu a šaškování z Hakenkreuzu a Trojzubci může stát, že se stanou menšinami v různých zemích, kde určitě nebudou vládnout. No, ale... Nemám, co bych dodal. A Porošenko ten možná klidně odejde do Ruska, kde má 3 fabriky a složku KGB. A nebo odejde do Ameriky, protože má jejich občanství. Tam má složku CIA, ano. Ale já jsem slyšel názor pana Zelenského, toho největšího favorita, aspoň podle předpovědí, kterého samozřejmě jako paní Čaputovou udělal Sereš, tak pana Zelenského udělal další oligarcha, tedy ukrajinský kolomejský. No ale Kolomojský a Sereš, to je to samé. Je to to tež, ano. Nedělejte si iluze. Já si nedělám iluze, ale... Jedna parta, v podstatě odchází velký komediant Porošenko a nastupuje profesionální komediant Zelenský. Jako vzpomeňte si, jak to dopadlo, když tady vládnul komediant. No, dopadlo to, víme všichni. Ale on přece řekl, že pokud se stane prezidentem, takže ukončí občanskou válku s tím, že by udělal konfederaci Ukrajiny a těch dvou států, Luhanska a Donbasu, Doněcka. Já myslím, že o tom se s ním nikdo bavit nebude, až se bude porcovat Ukrajina, bude rád jí zbalí kufry a uteče, aby ho vlastní občani nepověsili na kandelábry. Ale jak by se to, pane Kollere, mohlo udělat podle mezinárodního práva, to nevím. Vy jste někde viděl fungující mezinárodní právo? Ne, neviděl, to je pravda, ale furt se o něm kecá. No tak jistě, Havel taky kecal o morálce a řekl bych, že tak amorální stát, jaký máme dnes, to se hned tak nevidí. Že počínaje teda tím, jak se lidé veřejně projevují, jak se vyjadřují i politici. Takže jako já myslím, že o takové věci jako nějaké mezinárodní právo vlastně nemá nikdo velký zájem. To o tom se akorát žvaní lidská práva, to je to samé. Je to to tež, takže ne? Já vůbec nevidím problém, že prostě milý kašpárek oligarchů prozře, zjistí, že mu chybí 40% obyvatel a další urychleně prchají, že není schopný zvládnout nějaké Donbasy a podobně, že Rusko se spojilo s Běloruskem v podstatě, no a že situace je nezvládnutelná, no tak nabídne, že nějakým způsobem tak či onak a Evropská unie a na to samozřejmě radostně přijmou, protože Poláci dostanou zpátky svůj Halič, dostanou se někam do roku 21, Rumuni dostanou vlastně Besarábii a Bukovinu, která byla sice kdysi původně ruská, potom ji teda zabrali po první světové válce Rumuni, o tom se nemluví, mluví se jenom o tom, že jim to zase Stalin sebral, že jo, koncem 30. let, nebo na přelomu 30. a 40. let. No a možná, že nějací Ukrajinci, že jo, ze západní Ukrajiny už se dneska cpou do Maďarska, no a jestli dostanou něco Slováci, to jen pámbu. Já to vidím jako něco naprosto reálného, to, že by se Ukrajina rozporcovala. Jo, jsem akorát zvědav, jestli nakonec Ukrajinci nebudou zoufale prchat do Ruska a do Běloruska. Jo, a když si uvážíme, že dnes už ukrajinská hranice neexistuje, protože pozemky na hranicích skoupili oligarchové a především tedy mezi Polskem a Ukrajinou vlastně neexistuje hranice a pašuje se tam prostě ve velkém a velkým objeme. No tak jako o čem se bavíme, to už je dneska z 50% realita. Problém budou mít právě ti oligarchové, protože jde o to, jestli to panstvo ve Varšavě nebo v Budapešti bude ochotno se s nimi bavit. No to bude zajímavé, to uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. A teď by mě ale zajímala ještě jiná věc, zase z jiného soudku.
Co říkáte, prosím vás, tomu, že Spojené státy chtějí podat další sankce na Rusko kvůli tomu, že si Rusko dovolilo poslat své vojska do Venezuely. O nich tam mají 99 těch poradců tam přijelo. No vidíte, na Čínu si netroufnou vyhlásit sankce, ty tam mají daleko víc. Daleko víc, přesně tak, na Čínu si to neznám. Další věc, víte o tom, že... Já bych jenom něco doplnil k těm sankcím. Ano. Oni ty sankce totiž dávají především tedy pořádný s prominutím ekonomický zákluz Evropské unie, protože Američani na nich netratí. Ano. Já bych připomněl nedávný projev prezidenta Putina, který vysvětloval, že Rusko se dneska dostalo do takové situace, že i kdyby přestalo vyvážet ropu a plyn, tak bude mít aktivní obchodní bilanci, protože dneska nesmírně postoupilo v strojírenské výrobě, strojírenské produkci, včetně vojenského materiálu, bych doplnil. A tím pádem, že nejsou tak závislí na exportu energetických surovin, no tak oni teďko budou opět navyšovat platy, důchody a podobně. Takže já bych řekl, že ty sankce mají opravdu zdrcující dopad na Rusko. No ale hlavně na nás, podívejte se na naše firmy, které na nás, ano, to ano. Jsme u toho přesně, no co na naše firmy, na naše zemědělství. Ano. Bohatí, protože ani přes ten paš už nedokážou prodat svoje zemědělské produkty, tak je horem dolem ze státní podporou rvou k nám a u nás už se prý vykácelo 25% ovocných sadů, protože se tady vozí jabka z Polska. A co dělá náš nejlepší premiér od roku 1990? Pěstuje řepku. Ano. My dovážíme 40% vepřového. Mluví se o tom, že cena vepřového poletí nahoru, protože ho vykupují Číňani. No a co dělá náš nejlepší premiér od roku 1990? Pěstuje řepku, místo aby pěstoval potraviny a udržoval tak slušnou cenovou hladinu, aby lidi tady neskuhrali z jeho pitomých 900, když měsíčně rostou náklady na 15. Největší sranda je, že Evropská unie už tu podmínku, že se musí z té řepky ta biosložka do té nafty míchat, tak opustila, ale pan premiér Babiš... Zjistili, že to znečištilo vzduší víc než nafta. Ano, no. Ano. Sice už to vědí 10 let, ale konečně museli ustoupit, protože už to není ke koukání. No. Ale on si to u nás prosadil ještě asi 5 let? No jistě. Aby vydělával. Je to nejlepší premiér od roku 1990, ano. Ne? Je nezjištný především. Je nezjištný, přesně tak. Pane Kolere, a proto má tolik voličů. No, je to pro mě nepochopitelné, protože já to tady říkám pořád, že sice přidal nám důchodcům těch 900, ale okamžitě vylítla cena plynu, elektriky, vody, všeho. Potravin. Říkám, životní náklady stouply o 15. Přesně tak. Takže oni ti lidé, kteří obrovský podvod. Věří, tak si neumí uvědomit, že on to je jednou rukou dává a druhou rukou a dvakrát... Dvěma bere, přesně tak. No ale podívejte se na preference. Pořád? Ano, já prostě říkám stále, že jako nemůžeme si ze Slováky ani z Ukrajinci nic vyčítat. Jako voliči jsou všude stejně blbí, volí proti sobě. No a teďka si vemte, že my tady máme jednu jedinou stranu, já tady hledám marně parlamentu, teda myslím parlamentní stranu, která by kopala za tenhle stát, za tenhle národ. A protože to těm eurohujerům šíleně vadí od mainstreamu, ale i takzvaná alternativa se do nich pouští hnusně, tak já si říkám, co ti lidé, kteří se nechají zvyklat, co to je za lidi? Například v Itálii se zase, teďka tady byla včera Monika Piloni, zase jsou na Matea Salviniho další a další trestní oznámení a žaloby a čím víc ho chtějí zničit, tím víc mu lidi věřejí, protože říkají, on to dělá dobře, když po něm ten eurohujeří, když po něm tak jdou, tak tím víc má větší podporu národa. U nás to je opačně. Pane Kolere, rozumíte tomu, proč u nás ty lidi
místo aby řekli, Hergot, jestliže oni na toho Okamuru blijou horem dolem, tak asi to dělá pro nás dobře a štve je, tak oni se od něj odvracejí. Já tomu nerozumím. Jde o to, jestli se opravdu odvracejí, to je první otázka. Jako když se podíváme na naše stabilně nepřesné přehledy preferencí v médiích typu Seznamu, tak tam se nemůžeme divit vůbec ničemu, že? To je první věc. Já nevěřím tomu, že by SPD tratila, jo. Ale faktem je, že ta palba je strašná proti a lidé nemyslí. No a to jsme přesně u té tisíckrát opakované Goebbelsovy lži, ano. Které nakonec ti lidé, kteří nemyslí, protože jsou buď líní myslet, nebo jsou hloupí myslet, anebo jsou utahaní, takže se nezatěžují, zapnou si Českou televizi s propagandou, nebo si otevřou Seznam s propagandou, k tomu si dají dvě piva a jsou šťastní, že mohou hnít. A že budou hnít i do budoucna. Bohužel, jako já nemám, co bych dodal, já jsem úrovní myšlení českých voličů úplně zděšen. Já taky. Jako když mi člověk, který je v důchodu, se diví, proč jsem proti Pirátům, no tak já nemám, co bych dodal. Patrně se musíme dostat do takové situace, aby to tu bylo jako po válce a opravdu bylo zlé a lidi chcípali, aby se konečně probrali a pochopili, jaký si na nich děje podvod. Ohromný podvod, Pirátská strana, to je opravdu produkt. Ale to jsou přesně ti euromarxisti. Ano. To je, říkám, to jsou ještě úspěšnější podvodníci než náš nejlepší premiér od roku 1990. Ale přitom se podívejte, že těm lidem nevadí, co tam mají za lidi, když tam... Bartoš prý jako téměř obhajoval to znásilňování v Británii, že v tom Rotterhamu. Ano. Ano. To jako člověk opravdu žasné a jako, že ti mladí nereagují ani na toto. Já bych řekl, že ta stupidita minimálně v části mladé generace, hlavně teda mezi lidmi, kteří mají, řekněme, humanitní vzdělání, tam asi to bude nejhorší a na těch středních školách, možná, že na nižších stupních vysokých škol, ta hloupost je příšerná. Já bych řekl, že se tomu naštěstí vymykají tedy lidi jako z praxe. To znamená učni pracující a potom teda lidé s technickým vzděláním. No a potom samozřejmě lidé, kteří přestanou být věčnými žáky a udeří na ně životní realita. Ale hloupost jako části mladé generace a poměrně početného segmentu je naprosto děsivá. Máte pravdu, naprosto děsivá. Já občas se jdu podívat na Facebook a jsem zhrnusen a zhrozen z úrovně vědomostí těch především mladých lidí, protože oni papouškují to, co ti manipulátoři, co chtějí, aby ty lidi si mysleli, a oni tomu věří. No tak jistě, my jsme měli v 50. letech, že jo, na školách komunistické úderky, který tam chodili s harmonikou a zpívali uvědomělé písně jako někde Dušan Jasánek. No, dneska tam máte nasazené v podstatě agenty z neziskové, kteří jsou kolikrát na to vyloženě vyškolení, aby manipulovali mládeží a ty mládežníci jsou blbí. Tyhle ty lidi mají většinou prachy, takže pořádají různé mejdany a vypitky a podobně. No, takže jsou největší hvězdy, no a oni samozřejmě ti mládežníci jako telata poslouchají. Ano, je to bohužel tak, ale je to stejně divné. Já, když jsem byl mladý, je to sice už dlouho, ale když jsem byl mladý, tak jsem byl rebel proti systému. Jako každý mladý člověk rebeluje proti systému. No a tak oni je naučili, že ten systém vlastně, to jsou ty špatní komunisti, že jo, to byl ten špatný systém a ty, co dneska vládnou, to je jakoby někteří taky špatný systém, kdy ti Piráti se tváří jako sociální strana, přitom je to podvod, že jo. Ano. Se podívejte, kdo je Bartoš, že jo, to je protekčňák, který byl před listopadovém období ve Spojených státech a udělal tam maturitu, o čem se budeme bavit. Navíc jsou fotky, jak je ve vlajce Antify, konkrétně, když se vzpomenu Spojené státy, tam je to zařazeno do teroristické organizace. Přesně a člen Antify, kdyby přijel do Spojených států, tak bude zatčen a souzen jako terorista. A tady u nás se mu tleská, já nevím, kam to povede. Druhá taková věc ještě. Pane Kolere, co říkáte tomu,
jakým způsobem zasahuje francouzská policie proti těm žlutým vestám. Proti tomu byl 17. listopad Celanka. No proti tomu, já jsem se už o tom zmínil, tam prý asi 400 těžce zraněných lidí, co já vím. A je tam několik lidí. Většinou střelbou gumovými projektily, teda, ano, co ano. Jsem zaregistroval. A oni střílejí do obličejů. Je. Ano, přesně tak. Tam dokonce byl novinář. Ale zase na druhé straně jako policajti se začínají hroutit z toho. To je jako zase dobré. Já v té Francii vidím velmi zajímavě vývoj. Je otázka, jestli skutečně ty žluté vesty se nějakým způsobem transformují na funkční politický subjekt. Jestli ne, tak to, co proto obětovali, je konečná. Jo? Nemá to vůbec smysl. Oni odmítli spolupracovat s Lepenovou, to lze pochopit i nepochopit. Na to může mít člověk různý názor, ale faktem je, že pokud si budou hrát na to, že jsou nepolitická parta demonstrantů, no tak neprosadí nakonec vůbec nic. Přesně tak to říká Radim Valenčík taky, že oni se odmítli jako spojit nebo spojit, spolupracovat s Marine Le Pen právě protože oni odmítají politiku jako takovou, ale ty protesty bez toho, aby se zorganizovali, aby jasně si vytýčili cíl a aby dělali všechny legislativní kroky k tomu dosažení, no tak se taky domnívám, že to vyšumí. Já sice obdivuju tu jejich výdrž a tu jejich statečnost, protože to je od 17. listopadu, to dělají každou sobotu, ale... To ale jako hloupost kombinována ze statečností je k ničemu. Ano, já si to pamatuju, jak to říkal nějaký vojevůdce, který říkal ruský. Nějaký, myslím, že teďka nevím, jestli to říkal Žukov nebo někdo jiný, to bych kecal, že říkal, že nepotřebuje... No ten mláčo hloupé generály holí. Jo, ano. Ale on říkal, že nepotřebuje... A na druhé straně to byl obrovský zloděj, který nakradl celé vlaky ceností v Německu. To jsem taky nevěděl. Nicméně to byl nejlepší vojevůdce, který tady byl. Což není tak úplně jisté. Vyhrál druhou světovou válku? Ne, vždy a ve všech případech. Ale on právě tvrdil, že nepotřebuje statečné vojáky, kteří hned padnou, ale potřebuje chytré vojáky, kteří zabijí nepřítele. To zní sice zajímavě, ale jako ono je to u té armády poměrně složité, tam potřebujete na to, abyste zabil určitou dávku agresivního primitivismu. Hmm. Takže to, ono to tam musí být takové dobré kombinaci. Už nakonec staří vojevůdci typu Friedricha Velikého říkávali, že nejlepší voják je sedlák, to znamená, tam je třeba mít takového toho Filipa, nebo Fištróna, a k tomu praxi, protože nějaký intelektuál, řekněme, z inkluzivní školy, z toho dobrého vojáka neuděláte. To je taky pravda. Mimochodem, dneska z těch mladých, ty, kdyby měli přijít do přijímače na vojnu, tak já nevím, který by to z nich přežil, kromě těch, já bych řekl, že všichni. Takový, jaký byli, když nemají fyzičku. Ne, oni by se změnili, to by se nic jiného nezbývalo. To ano. Pane Kolere, protože máme jen 20. hodinu, tak si dáme přestávku a po přestávce budeme pokračovat, ano? Bude přestávka. Do 8:45. Jako obvykle, děkuji. Jako obvykle. Tak jo, budu se těšit ve 8:45 zase naslyšenou. Ano. Zůstaňte na příjmu, já si vás tady stiším jenom, jo? Máme po přestávce a já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer. Tak pane Kolere, vy jste chtěl se připravit na to vysvětlení v té první části, tak máte prostor, jsem zvědavý. No, tak se do toho dáme, slyšíte mě dobře? Slyším vás dobře, já se vás trochu zesílím, tak. Takže jdeme do toho. Ano. Takže Marx, který si vlastně za celý život téměř na sebe nevydělal, ano. Žil z dědictví své ženy, peněz Engelse a svých přátel a půjček, které nevracel, přesto měli jednu až dvě služky a rekreoval se v lázních. Vytvořil určité dílo založené na názorech Babefa a Owena. Základem Marxovy teorie byla revoluce, zestátnění výrobních prostředků a vláda dělnické třídy neboli dělníků. Výsledkem mělo být zlepšení životní úrovně lidí.
Jeho následovníci Engels, Bernstein a Kautsky začali trošku měnit ty názory a Bernstein a Kautsky se nakonec stali takzvanými revizionisty. Protože oni nechtěli jít násilnou cestou revoluce a teroru, ale výsledný efekt měl být opět prolit. Následoval Lenin. Ten v podstatě začal s masovým terorem a především vytvořil vládu elit, to znamená partajní nomenklatury. Nicméně výsledný efekt se měl dělit mezi elity a řekněme tu takzvanou dělnickou třídu plus nějaké ty uvědomělé nekulacké rolníky. Ještě to stále bylo prolit. A poslední byl Trockij, což je podle mého názoru euromarxista, protože je to Evropan a vlastně následuje všechny ty negativní jevy. Ten prosazoval rovněž teror, ale Trockého cílem ve zralém věku, kromě toho začátku, už nebyl stát, nebyl národ, ale hlavně Trockij byl typický sluha oligarchů. Jeho vyslali americké banky do Ruska, aby z Ruska udělal kolonii. On rozvrátil v době Brest-Litevského jednání ruskou armádu díky tomu a díky tomu, jak fungoval v rámci těchto jednání, přišlo Rusko obrovské oblasti. Trockij byl vyložený sabotér a byl to člověk, který už nepracoval pro svoji zemi, nepracoval pro svoje lidi. Byl to typický sluha oligarchů a ti, co ho dneska následují, to jsou takoví ti piráti a různí jiní euromarxisti, kterých máme dneska většinu zavedených politických stran, kteří nepracují pro lidi, pracují pro cizí zájmy. Takže máme, jak říkám, klasické marxisty, potom máme marxisty, což jsou vlastně ti revizionisté jako Bernstein a Kautsky, ale tyto první dvě skupiny, těm šlo o povznesení a zlepšení života většiny občanů. A pak máme euromarxisty, což jsou podvodníci, slouhové cizáckých zájmů, kterým nejde o nic jiného, než aby z lidí nadělali otroky a vůbec jim o jaksi lepší budoucnost spoluobčanů a lidí obecně nejde. Oni chtějí být pouze součástí té, když to tak řeknu, vládnoucí třídy a převodovou pákou zájmu elit, pro které jsou lidé pouze pracovní síly. No. Ano, to je pravda a v podstatě teď to vidíme i na všech těch názorech, které občas problesknou. Já jsem dneska četl, že nějaká firma prosazuje zase, teda ne u nás, 12-hodinovou pracovní dobu pro dělníky. To je tedy... No ale to je nesmysl, protože dělník není automata, unaví se, že? No přesně tak. Pane Kollere, ještě by mě zajímal váš názor na Assange. Teďka ho ekvádorský prezident pravděpodobně asi za nějaký buď vydírání nebo úplatek prodal. Angličani ho zatkli. Víme o tom, že bratr ekvádorského prezidenta, jehož jméno si nepamatuju, omlouvám se, takže je zaplecený s Langley, má konta na různých... Jako pan Babiš, že jo, ten byl přece na návštěvě přímo za šéfkou CIA. Ano, ano, ano. Je to typický vlastenecký premiér. Nejlepší od roku 1990. Jaký je tedy na váš názor na Assange a na jeho vydání Britům? No já bych řekl, že Assange udělal hodně pro to, aby se mezi lidi dostaly informace. A no. Za to by si skutečně zasloužil ten zář. A to, že ho vydali, pěkná zprostiárna. Jestliže se nechtěli zachovat s pojmenutím Peruánci jako prasata, tak mu měli dát možnost, aby získal azyl jinde. No, tam to právě bylo, že oni ho vydali a dokonce na tu vyslanectví ekvádorské přišel devítičlenné komando britských policajtů a psali o tom, že on se bránil, kopal, křičel o pomoc a všechno možné. A nebylo mi to nic platné a já se obávám, že oni ho teďka se neví, jestli ho nemají vydat Švédsku, kde je obžalován ze znásilnění, on to popírá samozřejmě,
anebo že ho vydají do Spojených států, kde mu hrozí té smrti za vyzrazení státního tajemství. No jak říkám, je to svinstvo a Peruánci měli dát, nebo Ekvádorci měli dát možnost, tedy, aby získal ten azyl jinde. Je to špinavost. Je to špinavost. Poslední otázku, než dáme prostor posluchačům. Co říkáte na Líbii, na maršála Haftára a na to, že Američani odtamtud vzali z Tripolisu kramle? No tak jako ten vývoj je poměrně jednoduchý, zase to není příliš známé, ale akce generála, nebo tedy když si říká Haftara, je podporovaná kým? Ruskem, ano. Čínou, Egyptem a Izraelem. Egypt vznesl v posledních letech třikrát žádost na Evropskou unii, aby ho podpořila, že udělá pořádek v Libii a že zároveň zastaví migranty. Ano, to on si bude. Poslední žádost už byla jenom na téma tedy, aby aspoň nebyli egyptští vojáci napadeni z Evropské unie, když budou dělat pořádek. Evropská unie třikrát neodpověděla, což mluví za vše, to znamená, Egyptská unie podporuje migraci a rozvrat v Libii. Poté se v podstatě dohodli potichu Rusové, Číňani a Izraelci a s Egypťany, no a Egypťané dozbrojili Haftarovu armádu a ten vyrazil. No a protože proti němu stojí v podstatě neorganizované bandy zlodějů, no tak ty se rozprchli víceméně. Víc není co k tomu dodat. Možná, že bude mít v Libii pořádek a možná, že dokonce se mu podaří zastavit tu afroislámskou invazi, protože třeba přes Egypt nejde nikdo, že? Přes Izrael dneska taky ne, a ty, co nalezli do Izraele, nějakým způsobem byli promptně vypakováni, protože dostali na vybranou buď vězení, nebo vypadnout. No tak vypadli a otáhli do Evropské unie. Nemám, co bych dodal. Tam se dokonce uvažuje o tom, že by se, pokud Haftar zvítězí, já jsem přesvědčen, že zvítězí, tak že by se tam měla do té politické situace zapojit Kadáfího dcera. No, tam je nějaký syn jeho, že jo, tak ještě je tam dcera, no dobře, no to já nevidím jako důležité tu postavu toho Kadáfího, že jo, z minulosti. Tady jde o to, ať tam udělá pořádek, kdo chce. Jestliže tam k tomu bude mít nějakého maskota s jménem Kadáfí, je v zásadě nedůležité. Důležité je, aby se v Libii udělal pořádek, aby tam zase evropští milovníci migrace neudělali nějaký idiotský nálet. Já nemám, co bych dodal k tomu víc, než bych připomněl slova Václava Klause, prezidenta bývalého, který řekl, že je to neuvěřitelné, ale že by si měli v Evropě uvědomit, že mezi Kadáfím, který sice není demokrat Churchillovského stylu, a Islámským státem je přece jenom rozdíl. Ano, on tady v té známé, velice známé závěti Kadáfího, kterou napsal ještě před tím napadením Libie, tak on právě říkal, že jakmile padne jeho režim, takže se Evropa zaplaví těmi afroislámskými nebo afroarabskými migranty a že to bude konec Evropy. Ono se to naplňuje, že jo? No samozřejmě, ono je tady důsledek sucha, že? Proto já říkám, neberme si už žádné další migranty odnikud, jestliže tady budeme mít spotřebu vody vyšší o tolik, jako by jsme postavili další Plzeň, Rokycany a nějaká další menší města. No a tam je to ještě horší, tam je to takzvané velké S, že jo, které se táhne od Magribu přes část těch arabských zemí, přes Irán, Irák, Afghánistán, sever Indie až do severní Číny, kde už začíná být opravdu sucho. No a podle rozvědek na druhé straně Středozemního moře se dostane do pohybu zhruba 130 milionů lidí. Z toho 110 milionů zhruba v Africe a nějakých 15-20 milionů v Asii. V Asii je větší pořádek a ty režimy si tam přeci jenom dokážou ještě ten pořádek udržet.
No a počítá se, že v prvním kole bude mít tendenci se dostat do Evropy, protože většina těch přesunů budou jenom v rámci oblastí, tak do Evropy se počítá nějakých 15 až 20 milionů z Afriky a 5 až 10 milionů z Asie. Čímž je myšlena teda Asie, hlavně typu Afganistán. Ano, Pakistán a podobně. Ano, no to je to té, že jo, ty paštunové tam vlastně fungují přeshraničně. Tak vážení přátelé, teď je prostor pro vás. Můžete psát SMSky nebo i volat na telefonní číslo 731 720 756. A pane Kolere, já tady mám první SMSku. Já bych vám skočil ještě do řeči, ano? S dovolením. Nechte mi 5 minut na konec vysílání. Nechám. Ještě mám jednu docela bombovou záležitost, které jsem se nedostal. Ono je jich víc, ale ta je docela jako... Dobře, sima. Tak můžeme to udělat, jestli chcete teď, nebo až na konec, jak chcete. No, nevím, kolik lidí zachytilo takzvaný Basel 3. No já ne. Tak povídejte, to mě zajímá. 29. března v Bazilii se konalo, no nejenom tedy 29. března, se konalo setkání světových finančních elit a tam bylo v zásadě rozhodnuto, že začíná zpětný přechod na zlatý standard. A to se mi se zaslecháno. No a to znamená především odchod dolaru jako rezervní měny. Měny. Světové rezervní měny. Takže to je, bych řekl, velmi bombová záležitost, která se určitě u nás projeví. No a o jiných záležitostech si můžeme popovídat jindy. Já tady mám ještě poměrně dlouhý seznam. Jasně, budeme si povídat jindy. Co se týče toho, tak on, Vladimír Putin v roce 2017 prohlásil, že společně s Čínou chtějí právě vyeliminovat ten petrodolár americký, který nemá žádnou hodnotu, a proto začali skupovat zásoby zlata, kromě vlastní těžby. Takže dneska jsou Rusové, tedy Ruská federace, má největší zásoby zlata vůbec na světě a na druhém místě je právě Čína. A pokud by se toto stalo, pane Kolere, tak neznamenalo by to... A my máme skoro nejmenší. Ano, my jsme to právě, pan Tošovský nám to prodal v době, kdy bylo zlato laciný. Tak se ptám, podle vás neznamenalo by to kolaps americké ekonomiky, která je závislá na petrodolaru? No, ekonomiky možná ne, pokud by se podařilo realizovat Trumpův, řekněme, nebo Trumpovu ideologii, to znamená návrat průmyslu do Spojených států, návrat pořádku a tak dále, tak oni by to vydýchali. Já si nemyslím, že oni to zlato žádné nemají. Ty pověsti, že ve Folknoxu je nějaká nabarvené olovo, já tomu až tak úplně nevěřím. Samozřejmě mohli jim poklesnout zlaté zásoby, protože ta ekonomika americká byla vedená šíleně za různých Obamů a podobných individů, že jo, Clintonů, tak jak to mohlo vypadat, když tam vládnul euromarxismus, jo, a nejvíc jsou vidět lidi typu Albrightové a Soroše, tak tady jako není o čem, ale faktem je, že jako pozice dolaru a pozice Ameriky se zhorší, to jako se dá předpokládat, a je to teda mimochodem, to bude další impuls k tomu, aby se problém řešil válkou. Tak, teď jsem chtěl právě říct, že jestliže je ekonomický problém velkého státu, světové velmoci, neřešitelný, tak v podstatě to končí válkou, něco podobného bylo před první světovou válkou taky. No, v zásadě i před druhou. Německo bylo před krachem, ano, když nešlo do války, tak se sesypalo. Přesně tak, Německa tam byla milionová inflace, to bylo strašné, já o to vím. Takže no, ona byla v takhle, ona byla v koncem 20. let, jako za Hitlera taková inflace nebyla, protože oni to utajili a jeli v clearingovém systému mezinárodně, obchodně. A podařilo se jim sebrat třeba československé trhy na Balkáně. Ale oni už byli v době, když vypukla válka, v zásadě bez zlatých rezerv a bez rezerv obecně. Nic jiného nezbývalo, než jít do války nebo se ekonomicky zhroutit. Dokonce i přes tu ekonomickou podporu a půjčky z Británie a ze Spojených států, jak bych jedovatě připomněl. Ano, teď Spojené státy dodávaly Německu zbrojní dodávky až do... Dokonce vylodění. I za války. Ano, za války do Overlordu, do vylodění v Normandii. Pak to zakázali teprve. Tak, tady mám první dotaz. Dobrý večer přeji. Na internetu je video, kde v katedrále se pohybuje postava. Znamená to při tom ohni. Zachytili ho 3 kamery. Podivné, že...
Ptá se Zuzka z Karlovarska na váš názor. Nebyl to hasič? Já jsem četl dneska odpoledne, že když v době, kdy už katedrála hořela, takže jeden duchovní vběhl do toho ohně, aby zachránil trnovou korunu Ježíše Krista. No, ale to vyřešeno, takže to je docela možný. To jsem četl. To chápu. Já taky. A jestli ale zachránil, to museli být teda muslimové naštvaný. To museli být naštvaný a druhá. Židokřesťanský prorok jim to zase natřel. A na druhou stranu jsem četl názor, nikde neověřený, prosím, nikde jsem ho jinde nečetl, že tam prý měli nějaké tři ženy ve věku mladém, okolo 20 let, tahat nějaké kanistry do toho, do té katedrály a plynové bomby. Ale znova říkám, čet jsem plynové to plynové jenom bomby mohly být i na sváření, jako u těch dělníků, jo, ale jako možný je všechno samozřejmě. K tomu ten požár může mít a nemusí mít politické pozadí. Těch možností je tam celá řada, oni nám to určitě neřeknou, budou vykládat, že to udělali nezodpovědní dělníci. Dělníci, přesně tak, ano. Já jsem, možná, že se to doví naši potomci prapra, tak jako se to dověděl svět o pravdě o zapálení říšského sněmu. Tak, tak. Tak podíváme se na další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Slovenská vláda je jen krůček, pokud se tak už nestalo, od podepsání smlouvy s americkou armádou o zbudování letišť, muničních skladů a ostatních zařízení na svém území. Sakra, co pak už lidi zapomněli na dobu, kdy tady byla jiná armáda 20 let? Co na to říct? Čekáte něco podobného i u nás? Děkuji za reakci, posluchač Láďa z Jihomoravského kraje. No, tam se jedná o jedno letiště, což je Stiáč, a tam ta dohoda právě ta padla a teď se ale počítám, že po nástupu Čaputové, jestli se udrží ministr zahraničí Lajčák, takže k ní nakonec dojde. Americká armáda v Evropě aktuálně financuje modernizaci 28 letišť a leteckých základen. Já jsem, jo, to jen tak mezi námi, no a navíc teda se tam jedná o 8 muničních skladů, což je teda docela síla, protože tím pádem se ze Slovenska stává velmi dobrý cíl. Ano. A jak říkal Putin, ty rakety do Berlína určitě doletí a Bratislava je blíž jak Berlín. Já se obávám, další díl otázky, jestli se to dá očekávat i u nás při úrovni této vlády, co máme. No, při úrovni této vlády můžeme čekat každou špatnost. Zatím jsem ale, pane Kolere, nečetl žádný návrh, že by se tady mělo udělat nějaká ta základna. Tak oni už tady mezi náma, oni už tady jsou, ty Američani. Co si no takhle, povídat? Je tady sklad v Přáslavicích, který se zamlčuje, to je věc stará už, to bude pomalu 2 roky. Jo, takže to je jedna věc. Druhá věc je otázka, na co nás potřebují, nepotřebují, že Slovensko je blíž na východ a je lépe kryté horami, jestli se tady bude budovat něco, ale jak říkám od této vlády, že jo, našeho nejlepšího premiéra, podporované Piráty a podobnými spolky, socialisty, se dá čekat v zásadě všechno, jediný patrně, kdo by se postavil proti, což nevím, že jo, by možná byla SPD, nevím, jo, takže. Ale já vím. To mi okamžitě zásadně proti tomu, aby byly umístěny trvale nějaké americké nebo cizí vojska u nás ve státě SPD, jako je proti jako tomu. Jako kdybych si měl vybrat, tak radši Američany než Němce. No, no tak to já taky. To je úplně natvrdo, jo, protože to, jako tady je právě obrovská snaha dotlačit nás to spojení s Německem, ale na toto téma jako bychom také mohli udělat extra pořad. Jo. No to jaká jsme kolonie a jak se to tady stále posouvá díky té pražské Havlérce a všem těm našim demokratům placeným z Berlína, z Bruselu, připravujícím k nám 200 000 migrantů a tak dále. Prostě je to prima, no, jako nejlepší premiér od roku 90 a preference Pirátů rostou a voliči jsou skvělí a inteligentní. Mám tady další dotaz, pane Kolere. Dobrý večer.
Pánové, co říkáte na moc, současnou moc neziskovek, které jdou většinou proti zájmům tohoto národa, a to si je ještě platíme z našeho rozpočtu. Dá se tomu vůbec nějak zabránit? Ptá se posluchač Zdeněk ze středních Čech. Koupit od pana Babiše jeho Agrofert, aby už konečně vypadl. Já mám to řeknu na rovinu. A potom jak si nevolit pražskou havlérku. To je jednoduché, protože jaksi neziskovky, to je produkt pražské havlérky našich zavedených politických partají odleva doprava. Tam jako není co dodat. Já, kdyby byla ta možnost, tak zakážu za prvé, aby byly politické, upozorňuji, politické neziskové organizace podporovány z našich daní. Kdo by je chtěl platit, tak ano, ze svého, a musel by to řádně zdanit. Druhá věc, tyto organizace by měly absolutní zákaz vstupu do škol a veškerých vyučovacích objektů, absolutní zákaz vstupu k soudu, jak oni, tak jejich majitele. To je jedna věc, a to jenom z vlastní zkušenosti vám můžu říct. Pardon, majitele, omlouvám se, zaměstnanci. Zaměstnanci. Můžu vám říct z vlastní zkušenosti, že my jsme taky zapsaný spolek a my máme tak přísná kritéria, každoročně kontrolovaná, že ty neziskovky se nám, ty politické neziskovky, třeba Člověk v plísni a podobné, ano, tak se nám musí smát, protože my opravdu, na nás ten... Člověk v plísni prý dělá školení na základních školách ve druhé třídě o tom, jak si mají děti vybírat pohlaví. To by mělo být pronásledováno, protože já se obávám, že to je vyloženě jaký pedofilní propaganda. K tomu mám dotaz, já ho vemu na přeskáčku, protože já se omlouvám, že to neberu to, ale teď tam se právě jeden dotaz objevil později, ale já ho vemu teď, že jste se k tomu na tom zmínil. Dobrý večer. Co říkáte, pane Kollere, tomu, že už neziskovky ukazují malým dětem ve školkách, jak se mají chlapečci mazlit s holčičkami a opačně? A to jsem slušná, píše posluchačka Jarmila ze Severní Moravy. No, to chce, aby posluchačka Jarmila a všichni jejich sousedi volili takové politické strany, které neziskovky, které propagují nějaké sexuální úlety, tvrdě postihli, rozpustili, pokutovali, zatrhli jim příjem peněz, zakázali jim vstup do škol. Přesně to je tak. To, co říkám. Ano. Zákaz politickým neziskovým organizacím, a Člověk tísně jednoznačně politická nezisková organizace, která prosazuje cizí a státu nepřátelské zájmy. Já jsem je viděl i v cizině, komu sloužili, když jsem byl na svoji roční misi. Tato organizace a jí podobné by měly mít absolutní zákaz vstupu do škol a školicích zařízení všeho druhu. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Míre, zdravím i vašeho hosta. Já bych vás chtěl poprosit o takovou... Halo? Slyšíme se? Ano. Já vás slyším. Ano. Pane Kollere, slyšíte? Já slyším vás. A neslyšíte posluchače? Ne. Teď tak počkejte, mluvte, jestli vás pan Kolleru slyší. Já bych chtěl pozdravit znova Vladimíra. Slyším něco v dálce, tak někde asi tak zapravím. A slyším, to je jedno. Pane Vladimíre, to je otázka spíš na vás, asi zřejmě, když dovolíte. Můžu, jo? Ano, pane Kollere, už slyšíte? Teď slyším dobře. Tak, to je v pořádku. Už jsem tady zvednul šavli. Ještě jednou teda srdečně zdravím Vladimíra i zdravím pana Kollera. Tady Josef Prostějová, abych se ještě znovu představil. Já bych vás chtěl poprosit... Dobrý. Pane Vladimíre, já bych vás chtěl poprosit o takovou laskavost. Já jsem přišel pozdě k tomuto vysílání asi u takových 20 minut, možná jste už o tom mluvili, ale pak jste pokračovali s tím, že jste hovořil o tom hlasování v Evropské unii. Mě to v tom parlamentu. Mě to šíleně moc zajímá, protože se zúčastňuji s jedním kandidátem, abych to řekl, do Evropského parlamentu, takových předvolebních setkání a besed. A já bych toto chtěl rád použít, protože tam se teda
vyskytlo takové hlasování, a už se o tom mluvil asi tak před měsícem, kdy například ze sociálních demokratů jejich poslankyně Sehnalová, mimo toho Pocheho a mimo těch ploce, hlasovali zkrátka v souladu s těmi ostatními topáky, to znamená Staličkou a já nevím, s tím Pospíšilem zase, no a s těmi ostatníma, hlasovali v neprospěch České republiky. Oni tak hlasují vždycky. No, já nevím, právě vždycky asi ne, ale tentokrát, tenkrát to bylo konkrétně. Já bych chtěl vědět, teďka koluje po internetu totiž taková zpráva, kde je 12 vyvrhelů a zrádců českého národa, a kde jsou teda mimo jiné napsaní teda ty topáci a já nevím, všichni možní, i piráti a různí zločinci, ale není tam... Piráti snad tam... nemají zastoupení v Europarlamentu. Nemají. Já jsem to řekl obrazně, ti piráti, tak řeknu teda, jednoduše řeknu zločinci teda, a naši vlastní zrádci, aby to bylo úplně konkrétní. A já bych chtěl právě vědět... Pirát, když se podíváte do slovníku cizích slov, no tak je to v podstatě organizovaný zločinec, to není ani urážka, když řeknete, že jsou zločinci. A tak jsem to myslel právě, tak jste mě doplnil správně, to vám děkuji. A já bych právě chtěl tady toto vědět, nemůžete potom po vysílání, Vladimíre, já bych vám po vysílání zatelefonoval, už jste to jednou takhle spolu udělali, mimo soutěž, tady mimo tuto, a že bych, já bych vám nadiktoval svoji e-mailovou adresu, poslal byste mi potom ten soupis těch toho hlasování z toho parlamentu. Já ho nemám, já jsem si ho našel na internetu. Když si najdete na internetu hlasování v Evropském parlamentu a proklikáte se tam, tak to tam budete mít. Jinak já jsem hovořil o tom, že tady ten pročernožský tu směrnici, takže odsouhlasili kromě pana europoslance Pejna za Svobodné. To jsem slyšel. Tak. A všichni ostatní, jeden tam nebyl poslanec vůbec přítomen, to nevím který, ale všichni ostatní, včetně KSČM, sociální demokracie, včetně pana Kellera, proto to nadřazení afrických migrantů nad Evropany hlasovali. Všichni naši. Ano, to jsem slyšel právě. Tady no, a to je, a tohle, to, já jsem si to nestahoval, já jsem si to jenom přečetl. Takže tam se to ale dá najít. No, víte, já už jsem vám říkal jednou, předtím, že já blbě vidím, takže já vůbec to vyhledávání na obrazovce těžko. Mně přijde nějaká pošta, tak si to zvětším a to si přečtu, ale nějaké hledání. No nic, no. Kdyby vám náhodou někdy vyšel čas, nebo respektive mohl bych vám tu svou e-mailovou adresu... Jo, jistě. Až to skončí, tak vám, ano. Já vám berknu na tohleto číslo. Ano. Chtěl bych poděkovat i panu Kollerovi a jenom bych ho chtěl poprosit, pane Kollere, prosím vás pěkně, neskákejte do řeči panu Vladimírovi, když on chce něco říct. Buďte tak hodnej. Jsem rád, že to vyvolalo váš smích. Tak jste to pochopil a moc vám děkuju. Dejte se a zavolejte mi. Přeju hezký velikonoční svátky. Taky. Zavolejte mi tak okolo 9:30, ano? Dobře, Vladimíre, na tady toto číslo. Na tohleto ano. Číslo, ano. Fajn, dobrý, díky moc, díky. Dobrou noc. Nasle, dobrou. Tak, to nebyl dotaz žádný, tak já vymu SMSku. Dobrý večer, vážení pánové, hovořili jste o vydání Assange. Co byste řekli na výrok soudu, že ten všivák Pelikán při vydání Nikulina porušil zákon? Domníváte se, že bude stíhán? Odškodnění zaplatíme zase všichni a jemu majetek zůstane? Díky za názor, Jirka z Pardubic. Bylo to napsáno naprosto přesně, jak to bude, no. Přesně. Protože Pelikán v té době měl poslaneckou imunitu. No ale teď už ji nemá a teprve teďka... A teď už ji nemá, ale v době, kdy to spáchal, to má. Jako, to je ten problém. No a nedá se udělat něco podobného, jako když, teď si vzpomínám, když se vydával třeba pan David Rath, tak paní tehdejší předsedkyně sněmovny Němcová, tak to podepsala v noční košili, ten zrušení té imunity, jako výjimečný případ v 11 hodin večer,
aniž by čekala na rozhodnutí mandátového a imunitního výboru nebo hlasování sněmovny. Jo? Víte. Povídejte, abych vám dneska... Ne, já jsem skončil, tak jestli by nemohli oni teďka, jestli by ho nemohli taky zbavit té imunity. Tak samozřejmě by mohli, jenomže není zájem a říkám, podívejte se na předlistopadovou minulost paní Němcové, co dodat. Teď ještě dodám otázku, co říkáte na to, že paní Němcová, když viděla, jak uspěla paní Čaputová, tak říkala, že bude zvažovat svoji kandidaturu na prezidentku. No, já bych jí to neradil, protože si vyleze její minulost, tak půjde s takovou ostudou, že to svět neviděl. Já jsem taky něco četl, takže nebudem to rozvádět. Ano. Mám tady další SMSku. No a je to opravdu nemilé. Informace jsou to pro ní. Dobrý večer do studia a panu Kollerovi. Dneska jsem si otevřel hubu trošku víc a díky tomu mám možnost vás poslouchat v klidu doma u počítače. Zdraví kamionák Václav z Anglie. A pak, že nebudou pečený holubí lítat do huby, jak mi říkával táta. Když jsem byl ještě malý, aspoň vidíte, že v Anglii není usláno na růžích. Já jsem za to rád, že jsem si tu moji pusu i hubu otevřel, protože jsem se to naučil umět se za sebe postavit a nenechat si všechno líbit od nějakého manažera. Pane Kollere, je to radost vás poslouchat. A dneska přítelkyně vás slyšela chvilku se mnou a zdálo se jí trošku divné, jak mluvíte. Ale právě jsem mi říkal, že je třeba pana Kollera poslouchat častěji a zvyknout si na jeho způsob mluvit zde na Svobodném rádiu. Moc vám děkuji za informace, pane Kollere. Píše kamionák Václav. Tak jestli nevím, co by na tom bylo divného. Tak já mám prostě určitý způsob projevu, o mě je to známé. No, když jsem byl na základní škole, tak jsem to dostával poznámky za svůj projev, takže možná, že to někomu nevyhovuje, ale já už jsem příliš starý na to, abych se měnil. Tak to je celkem pochopitelné, ale mně se váš projev líbí. Já s vámi dělám pořady velmi rád. To říkám, můžou mít lidi různé názory, jako já osobně si myslím, že mám určitou formu projevu, která možná není typická. Někdo může být pro, někdo může být proti. Jak říkám, nevidím důvod, proč bych se měnil. Nejsem politik, nejsem komediant. Když se někomu nelíbí, ať mě neposlouchá. Přesně tak. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Karel z Berlína. Zdravím vás oba dva. Zdravím. Já bych měl takový... Mně jde o ten francouzský... co se tam stalo teď, ten kostel, co nám tam někdo zapálil. A já mám takový pocit, že ve Francii je jeden vítěz. A ten pan vítěz se jmenuje Macron. Protože od této chvíle se nebude patrně mluvit o žlutých vestách, nebude se mluvit o černouškoch, ale bude se mluvit o tom, že musíme znovu postavit tento krásný kostel. Ano. Nevím, jaký názor má pan Hoz na to, ale to je moje osobní... Je to je takové trošku německy by se řeklo Ablenkung. Jako... Ja, vielen Dank. Jo, vielen Dank. No vidíte, vy zapadnete. Proto je říše. No já bych řekl, že něco na tom je, ten názor, mně se to promítá do hlavy taky. Něco jsem trošku naznačoval, ale nejsou důkazy, Bůh ví, jestli nějaké budou. Já věřím, že to skončí tím, jak evropští šašci se spojenými rukami budou pochodovat kolem Notre Dame a vykřikovat, že to zvládnou. Samozřejmě za naše peníze. No. Já to vidím taky. Tak teď jsem jenom chtěl říct, je jedno, kdo to byl, nebo jak to bylo, jestli to byla nešťastná náhoda, nebo šťastná náhoda. Ale pro toho dotyčného mini Napoleona je to opravdu výhra. Dano, dar z nebes. No, tak komik, když si vemte, co je to za komika, že jo, podívat se na jeho minulost, kde pracoval, s kým žije nebo nežije, já si myslím, že ta jeho kráska, to je jenom kamufláž, za kterým se bude skrývat něco daleko nechutnějšího. Dokonce jsem slyšel, jak je to vlastně prima kluk, protože ve Francii zabránil migraci tím, že vlastně pokud někdo přijde ilegálně do Francie, tak dostane měsíc kriminálu, ale už nikdo z těch, co adorují, neříkal, že potom, až toho kriminálu vyleze, že stejně dostane ty sociální dávky a kolik migrantů se jim tam natáhne vlastně ilegálně přes Marsy a zmizí v těch obrovských slamech,
těch moderních sídlišť, které byly pro ně postaveny, o tom Macron nemá ani představu. Já jsem toho názoru, že Macronova ubohost nezná mezí a ten jeho spolek s Merkelovou, to bude taková katastrofa, že to bude úplná hrůza. Protože když si vezmete, že oni vlastně chtějí zlikvidovat Alsasko-Lotrinsko jako společnou oblast Německa a Francie a podřídit je přímo Bruselu, to je přesně ten krok těch euroregionů, kterým chtějí rozbít národy a národnosti a udělat z nich poslušné otroky, a to je přesně to, co nám hrozí. A to, co nakonec hrozí, to je Ukrajině, že jo, ta parcelace. Jako to je jedno s druhém. Českou republiku by nejradši rozparcelovali Sudeťáci už dávno, protože vždycky ten kousek té České republiky, když šoupnou k tomu německému landu nějakému, no tak samozřejmě ty Češi tam budou ta menšina, která tam budou na to panstvo dřít. Když se podíváme na historii česko-německých vztahů, hlavně na druhou světovou válku, no, tak jako není co dodat. Když jsem tady mluvil o tom Marxovi a Engelsovi, kdy ty se vyjadřovali o Slovanech naprosto šíleným a rasistickým způsobem. Já ještě to s vámi zkusím najít, až se někdo bude ptát a přečtu vám, co říkali Marx a Engels o Slovanech. To je docela síla. No, tak. Rádi vás posloucháme, musím říct. Vy jste takový veselý člověk, vydáváte trošku optimismus do života. A to je zapotřebí v této době. Ano, je. Takže zůstaňte takový, jaký jste. Ano, pane Karle, děkujem, do Berlína. Jo, taky, naschledanou. Tak mám tady další SMSku. Dobrý večer, pánové. Jak se, pane Kolere, díváte na postoj ODS? A co od nich můžeme čekat v Evropském parlamentu? Já svůj názor mám, ale chtěl bych vědět, co si o této straně myslíte vy. Děkuji za odpověď. Martin z Praha. A vlastenci volí SPD. Tak, ODS. Já bych řekl, že ODS přes veškeré výkřiky a s rostoucí nebo nerostoucí sloupky reálně se vydává na cestu ČSSD po té, co vyhnala svého nejlepšího a nejperspektivnějšího politika Václava Klause mladšího. Současnou ODS řídí podle mého názoru politické nuly. Fiala a Němcová nic jiného než politické nuly nejsou a jsou to typičtí euromarxisté, typičtí sluhové cizáků. Fiala navíc ještě, co je horšího, je to poskok sudeto německého landsmanšaftu, což není nic jiného než Führerovi pohrobci. Jako současná ODS se náramně a náramně liší od ODS Václava Klause, což byla velká strana, která, řekněme, něco znamenala. Dnesko je to takový spolek, jak já říkám, spolek držitelů koryt nebo strana držitelů koryt, kterým jde o to akorát, aby se nahrabali a spodlézavě skloněnými hlavami mezi sudetáckými půlkami dostali nějaké penízky z Bruselu a Berlína a proto jsou ochotni obětovat úplně všechno. Včetně ani nemluvě. Ano, ano, je to tak. Je to tak. Tak a tady mám tady další zajímavý dotaz, co na to říkáte. Dobrý den, pánové. Co říkáte na zastrašování obyvatel? Nedávno zastrašoval ministr vnitra a nyní se objevili na Facebooku upozornění, že spojovat muslimy s požárem v Paříži je na kriminál. Co vy na to? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Je to tak, jak jsem říkal, není nic dokázáno, ale když se podíváme na základě klasického první otázky římského práva, kdo z toho má prospěch, tak není co dodat. Ano, kví bono. Jo, tam skutečně jako prokázáno není nic, možná, že ani dlouho prokázáno nic nebude, ale prospěch jako a radost z toho mají bohužel přesně ti muslimové, které s tím samozřejmě vůbec nespojujeme. Ale rozumíte, tu zrůdnost, člověk se může třeba zeptat. Ale no tak to tady přece vidíme, počínaje tím, že se několik let zatajovalo hromadné znásilňování bílých žen muslimy pakistánského původu v Británii. Ano, a ty ženy to byly většinou děti, takže se jednalo navíc o pedofilní útoky. A když už to teda vylezlo na svět, díky novinářům, některým statečným, tak se začalo mluvit o lidech asijského původu, jako by to byli nějací Číňani. Přitom to byli naprosto jasně pákistánští muslimové. Tečka.
je vidět, že ani s tím znásilněním neměli muslové, ale vůbec nic společného. Přesně. Byli to nějací asijští chlapi, fuj. Ano, ano, přesně tak. A navíc tam těch, jednalo se o delší dobu a jednalo se o tisíce těch dětí. Asi 1500. Ano, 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 strašný, strašný. Já bych vám tady v rychlosti přečetl názory Marxe a Engelse. Tak, to je těch 5 minut teď do konce. Povídejte. Všeobecná válka, která přichází, rozdrtí slovanské spojenectví a zcela vyhladí tyto zatvrzelé národy, že i jejich samotná jména budou zapomenuta. Vyhladí nejen reakční třídy a dynastie, ale zničí také tyto naprosto reakční rasy. A to bude skutečným krokem vpřed. A Marx ještě doplňoval, že se těší na vyhlazení reakčních ras, jako jsou Chorvaté, Panduři, Češi a podobná verbež. O to větší je paradox, že naši marxisté si z Marxe udělali ikonu a modlu. A co horšího, naši socialisté jsou rukama, nohama a především hlavou neustále mezi půlkami německých socialistů a neomarxistů. Pardon, euromarxistů. Euromarxistů, ano. Řeknu vám, ono to v podstatě z toho, co napsal Marx, vycházeli potom přece vůdcové třetí říše. Teď mám na mysli Reinharda Heydricha, který pro Čechy vymyslel konečné řešení s tím, že ty, kteří se podobají árijské rase, převychová ty mladé, ty inteligenci a ty spůrné pobije a ty ostatní odstěhuje buď na někam daleko na Sibiř nebo na Madagaskar. Takže to bylo na přes... Na Madagaskar je chtěl odstěhovat Tomáš Baťa. Jo, Maťa. Nebo Jan Baťa, pardon, omlouvám se, Jan Aha, Baťa. Jan Baťa. S návrhem přestěhovat Čechy buď na Madagaskar nebo do Patagonie. Já myslím, že to říkal Heydrich taky. A ten říkal o té Sibiři. Heydrich to převzal, Baťa s tím přišel jako... Aha, tak to jsem nevěděl, že s tím přišel Baťa, ale vím, že to říkal Heydrich. Teď je jeden dotaz od Jirky z Pardubice ještě. Pardubic, nepředstaví to nyní na mešitu? No, já bych se tomu nedivil. Já si myslím, Macronově a Merkelové čtvrté říši bych se už nedivil vůbec ničemu. A tady dneska se bavili, nebo Soňa říkala v nějakém pořadu, že hoří v Evropě několik kostelů týdně. Třeba v Paříži hořel už před časem kostel, o kterém psal v knížce Šifra mistra Leonarda, svatý Suicidius, nebo tak nějak. A nikde se to nepsalo, teprve teď to vylezlo nahoru. Hořely další kostely ve Francii a některé se dokonce výnosem vlády pana Macrona bourají a na některých místech se předělávají opravdu na mešity, takže uvidíme. Taky jsem to někde četl. Takže to se ptá Pavel od Kladna, co na to říkáte, že se o tomhle tom schválně nemluví, nikdy se to nepíše. Tak já bych řekl, že základem Evropské unie kromě korupce je lež anebo zakrývání pravdy. A zakrývání pravdy má stejný dopad jako lež. Je to totéž, je to tak. Tak, hezký večer vám oběma. Chtěl jsem se zeptat pana Kolera, zda bude na setkání přátel Svobodného rádia ve Velké Dobré. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Pane Kolere, 18. května v sobotu je tady u Kladna na Velké Dobré z Prahy. Je to velice krásně přístupné setkání a je tady vždycky hodně přátel a hodně lidí přijíždějí z celé republiky. Přijíždějí až z nejdalších koutů, z nejzdálenějších koutů. Tak se ptá, zdali byste neměl chuť přijet, tímto jako jeden z našich významných hostů vás zvu. Hezké, uvidíme, jaká bude situace. Nemám vůbec představu, co budu dělat v půlce května. 18. května v sobotu, já vám ještě to připomenu, kdyby vám to vyšlo, byli bychom všichni moc rádi. Ano, doplnil bych katalog zločinců, kteří tam budou zaregistrováni, je to úplně jasné. Jasno, ano. Pane Kolere, poslední dotaz. Za 14 dní jsme pryč.
Mohli bychom se domluvit tak zhruba za 3 neděle? Bude vám to vyhovovat? Já bych se samozřejmě ozval, že bychom si zase popovídali. Podívejte se, zavolejte mi předběžně, já skutečně nevím, jaká bude situace. Jasný. To se včas, domluvíme nebo nedomluvíme. Včas vás zavolám a když tak se domluvíme na nějakým termínu, protože vás tady vždycky, nejenom já, ale i naši posluchači rádi slyšíme. Takže díky za to, že jste si udělal na Svobodné rádio čas na naše posluchače. Díky za vaše názory, připomínky a ať se vám ve vaší práci daří. A mimochodem, jakmile přijdou vaše články, jsou okamžitě na stránkách Svobodného rádia, kde si je posluchači můžou také přečíst. Takže ještě jednou díky za ně a přeji dobrou noc. Dobrou noc, bylo mi ctí, jako vždy. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kollerem a jako vždycky to bylo povídání velmi pěkné. A předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta vám přeji dobrou noc.